Servus! Zdraví vás Václav. A Bevi. Během našeho cestování po Alpách jsou dny, kde nám prostě počasí nepřeje naplánovat celodenní výlet do Alp. V takových dnech potom jezdíme po okolí a hledáme pro vás krásná místa, která by se hodila jako tip na kratší výlet. A takovým místem může být vesnička Pir, která se nachází pár minut jízdy od Tauplicu. No a tahle vesnička by si zasloužila klidně zařadit do nějakého magazínu o venkově, kdybyste chtěli třeba žít. A tam bychom mohli jít příště. Tak co, líbilo se vám dneska v obci Pirk? Pokud ano, tak mapku a popis cesty najdete dole pod videem. No a nezapomeňte naše video sdílet s vašimi přáteli, dejte nám like, podívejte se na stránky dovolenafalpak.com a my se zase budeme těšit příští čtvrtek. Tak ahoj. Ahoj.